Ahoj, já jsem Denisa z firmy Balistas. Vítám vás tady na prodejně v Hlučíně a dneska si ukážeme top 5 PCP vzduchovek tady z prodejny. Tak pojďme na to. Jako první tady máme vzduchovku Crawl Arms Puncher Niche S. Vzduchovka se dělá v ráži 4,5 a 5,5 a tento konkrétní model máme v 5,5 a má 35 joulů, ale výkon si můžete tady tímto kolečkem snížit až na 5 joulů. Na jedno naplnění kartuše máte až 44 výstřelů. Naleznete zde 11 mm i 22 mm montážní lištu. Při odšroubování tady téhle koncovky zde naleznete závit na případné namontování externího moderátoru. To je dlouho došroubovat. Na vzduchovce tady dole máte již připravenou vývr lištu na případnou montáž bipodu. V balení u vzduchovky naleznete dva zásobníky, jednoranou redukci a taky quick fill pro plnění kartuše. Takže pokud hledáte něco jednoduchého v tady tomhle klasickém vzhledu za málo korun, tak tady tohle PCP je jasná volba. Jako další vzduchovku tady máme Crawl Arms Puncher Shadow. Toto taktické PCPčko máme v ráži 6,35, ale nebojte, dělá se i v 5,5. Tady tento model má 55 joulů a máte až 45 výstřelů na jedno naplnění. Jeho velkou výhodou je objemná kartuše, která pojme až 500 kubických centimetrů vzduchu. Máte tady již zabudovaný regulátor tlaku a sklopná pažba, kde najdete i na jejím konci nastavitelnou licnici. Najdete zde již vyvýšenou 22 mm lištu na namontování puškohledu. Spoušť je kovová a nastavitelná. Takže taktické PCP s velkou kapacitou vzduchu za 15 000 si myslím, že je to úplně ideální volba. Do třetice tady máme vzduchovku Reximax Tron druhé generace. Obě předchozí vzduchovky i tady ta jsou od tureckých výrobců. Tahle je již druhou generací Balpapu vzduchovky Reximax Tron. Lze ji koupit jak v ráži 5,5, tak i v 6,35. Oproti první generaci má lépe přepracovanou nabíjecí páku, vyšší pracovní tlak a tím pádem i více výstřelů na jedno naplnění kartuše. Vzduchovka má i nastavitelný regulátor tlaku, který najdete tady nad spouští. Tento model je v ráži 6,35, má výkon až 52 joulů, tudíž nějakých 60 výstřelů na jedno natlakování. Najdete zde montážní lištu, jak v 11, tak i ve 22 mm na namontování puškohledu. Takže pokud hledáte propracovaný balpap, tak tento model je pro vás ideální volba. Jako další tady máme vzduchovku Air Max Katran model LBHP. Teď tady máme českého výrobce Air Max. Toto PCPčko má vyšší objem powerplena a lahvovou kartuši o kapacitě 480 kubických centimetrů. Koupíte ji jak v ráži 5,5, tak i v 6,35 a také najdete i model, kde je kartuše klasická, ne tady tato lahvová. Hlaveň je bez čoku, takže slagy u této vzduchovky nejsou žádný problém. Vzduchovka je sama o sobě už lehká, má i duralovou sklopnou pažbu, kde tady, jak vidíte, je přichycený magnet na její sklopení. Hlaveň je české výroby, kdy na konci je již zabudovaný kališkový moderátor hluku, ale pokud chcete vzduchovku ještě tiší, není problém odšroubovat tady tuto koncovku, přidat vlastně ještě další kališky nebo namontovat externí moderátor se závitem 1,5 UNF. x 20. Najdete zde 22 mm montážní lištu na namontování puškohledu, spouště nastavitelná a vzduchovka je již dodávána v kufru, kde se vám krásně vše vleze. A jako poslední kousek tady máme PCPčko od českého výrobce Epic 2. Jedná se o modulární vzduchovku, kdy si ji můžete nechat sestavit podle svých představ. Tento model je v ráži 5,5, výkon má až 90 joulů a máme tady 550 mm dlouhou hlaveň bez čoku. Vzduchovka má externě nastavitelný regulátor, který můžete opravovat pomocí přiloženého klíče. Je to tady tento a regulátor najdete tady na této straně. Tento model je zatím ještě s pevnou pažbou, ale všechny ostatní další modely Epic 2 budou už s pažbou sklopnou.
Když jsem říkala, že si ji můžete sestavit dle svých představ, tak je tomu opravdu tak. Můžete si dokoupit hlavení jiné ráže, transferport, nabíjecí jehlu a máte jiný kalibr. Tady máte klasickou Picatinny lištu se sklonem 30 MOA a tady dole najdete Arcasvis lištu na namontování bipodu. Ale podle zvoleného modelu můžete mít i klasickou Picatinny lištu. Vybrat si můžete z kalibru 4,5, 5,5 nebo 6,35 a hlaveň si můžete zvolit 300 mm, 550 mm nebo 700 mm dlouhou. To už je čistě na vás. Takže, tak jak jsem říkala, vybrat a sestavit si to můžete, jak chcete jenom vy. Tak doufám, že tady tento náš výběr z prodejny se vám líbil. Napište nám do komentářů, jakou vzduchovku byste si pořídili vy nebo jakou máte doma. Tak se mějte krásně. Ahoj. That we never dreamed.